Mnozí evoluční biologové se domnívají, že nejčastější příčinou takzvaného vymírání byla na pozadí epidemie. A většina z nich si myslí, že epidemie virová, může se to stát i nám. Říká se svým dnes už pověstným optimismem vědec, který v průběhu pandemie maloval ty černější scénáře. Bohužel mnohé vyšly. Evoluční biolog profesor Jaroslav Flegr je můj dnešní host. Vítejte, pane profesore, dobrý den. Dobrý den. A hezký den vám přeje z Plusu taky Barbora Tachycí. Osobnost Plus. Tak pane profesore, co teď v těchto dnech a týdnech dělá vir SARS-CoV-2, který nám způsobil to dvouleté vypětí, řekněme. Tak. No tak jak kde v některých zemích úspěšně řádí a nakažuje a zabíjí u nás, což nás zajímá asi teď nejvíc, tak u nás nám dopřál oddechovej čas. A důležitý, aby jsme to nevzali čistě jenom jako oddech, ale připravili se na to, že on zase zpátky přijde. Nebude to takový šílenost jako 2000 nebo 2001. Může se to podobat tomu, co jsme měli na jaře teď s tím omikronem. Jasně, ale řekněte mi, když teď nám dává oddechový čas, jak jste řekl, tak co on dělá? On spí nebo co dělá? No, on má snížené to reprodukční číslo. To znamená snížený pod jedničku. Teď se to teda jako mele zase trochu nad jedničkou, ale já myslím, že to je jenom opravdu výkyv a že přes prázdniny bude mít reprodukční číslo menší než jedna a tím pádem bude ubejvat. Tam je strašně důležitý, jestli je nad jedničkou nebo pod jedničkou. Když je prostě pod jedničkou, tak ubejvá a je ten přenos je neefektivní a tím pádem jako tady nejsou ty vlny. Jasně, ale když říkáme, že přenos je neefektivní, tak si to mohu představit i tak, že v mnoha tělech prostě zůstává. Jenom se nešíří. No. Snad. Je to tak, ale jako on ubejvá i v těch mnoha tělech. Prostě ty počty lidí, kteří jsou nakažený, ubejvají. To není, že by tam hibernoval prostě v našich tělech, ale on opravdu tím, že se nepřenáší, tak někteří se uzdravujou postupně a ta virová nálož v populaci prostě klesá. Jasně. Problém je, že nejsme na izolovaném ostrově, že v okamžiku, kdy se zase zlepšejí podmínky přenosu, tak nám tak je strašně rychle se nám se může vrátit. Viděli jsme, jak strašně rychle se rozšířil. Teď už to nebude tak rychlý, protože jako spousta lidí je imunních, ať už, že prodělali tu nemoc, anebo neby byli očkovaný. Nicméně vrátit se zpátky do populace může hrozně rychle a když se objeví nějaká varianta a to ten omikron a ty omezený, odvozený varianty umějí, varianta, která dokáže nakazit už dříve nakaženýho, tak se zase může strašně rychle ta epidemie nastartovat. Jenom řekněte, vy s takovou naději v hlase říkáte, jak jsme imunní, leč ty zprávy o tom, že imunita získaná vakcinací prostě po půl roce není. Tak to... To je omyl. Ona je, ale není proti nákaze. Tam to, co se počítá, je opravdu to, kolik lidí vážně onemocní nebo prostě... Čili stále platí ty největší příznaky, nejhorší příznaky, že tahle imunita získaná vakcinací třeba před rokem stále zvládá. To je důležité. Určitě a nejen ty nejhorší prostě příznaky. Všechny ty horší příznaky. Člověk, který je očkovaný, tak prostě ty příznaky jakýkoliv má mnohem menší. Ta pravděpodobnost, že umře, je výrazně snížená, pravděpodobnost, že skončí na jipce, je snížená, pravděpodobnost, že skončí v nemocnici, je snížená a pravděpodobnost, že to bude průběh jako těžká chřipka, je taky snížená. Samozřejmě vždycky se najdou lidi, kteří mají bohužel predispozice k nějakému horšímu průběhu, ale to,
bez toho očkování by skončili na jipce, takhle skončili v nemocnici třeba. Víte, mě by jenom zajímalo v téhle souvislosti k tomu, co se bude dít. Na podzim se samozřejmě ještě dostaneme, ale jestli sám fakt, že jsme alespoň dočasně zdolali nějaký virus jako virus SARS-CoV-2, jestli vlastně z dlouhodobého hlediska neznamená, že tady budujeme podhoubí pro tu opravdu tragickou supervirovou nálož, na které se všichni, jak jsem řekla v úvodu, na tom, že nějaký takový vir, který bude mít mnohem tragičtější následky pro svět, že přijde. Nepřipravujeme mu půdu? Se ptám. No, já myslím, že ne. Že jako rozhodně to, že tady máme tenhle virus, tak to nepomůže nějakému dalšímu viru, aby se líp šířil. V některých případech to bývá, když prostě ten virus poškozuje imunitu výrazně, tak samozřejmě se může rozjet epidemie něčeho jiného, co s tím vůbec nesouvisí, ale využije toho, že je snížená imunita. V tomhle smyslu je to, co si myslím, že jako jsme trošičku jako vylepšili šanci na nějakou ošklivou pandemii příští, je to, jak jsme na to zareagovali jako společnost. Myslím si, že věda udělala obrovský krok dopředu a vybudovali jsme kapacity, vyvinuli nový na testování třeba, vyvinuli jsme nový metody vakcinace. Prostě jsme připravení po té vědecké stránce mnohem líp, než jsme byli před touhle pandemií, takže naše šance vzrostla. Ale bohužel tahle pandemie byla provázená ještě pandemií vlastně dezinformací. Prostě šířily se tady velmi nebezpečný jako memy o škodlivosti očkování, o tom, že někdo vlastně úmyslně tady dělá protiepidemické opatření jenom, aby lidi ovládal nebo nějakým jiným způsobem škodil. Tohle to jako teď samozřejmě trochu opadne. Opadlo to hodně třeba s tím zákazem těch proruských dezinformačních webů. To byl obrovský skok, tohle to vymizelo. No, ale že vám do toho skáču, pane profesore, nejvíc to vymizelo dočasně při aféře Vrbětice, protože všichni, kteří rozesílali tyhle škodlivé memy k vakcinaci, tak je začali rozesílat k Vrběticím. Tak. Je to tak, bylo vidět, jak je to všecko napojené prostě na tu proruskou scénu. Ale ono to tady zaselo pochybnosti v té společnosti a až se objeví něco dalšího, protože se zaručeně objeví něco dalšího, to prostě je to, že nám příroda dala 100 let vlastně jako odpočinkový čas, tak to od ní bylo moc hezký, ale objeví se něco dalšího. A potom všechny tyhle ty dezinformace znova naběhnou a spousta těch lidí bude zase prostě protestovat proti očkování, protestovat proti rouškám a já nevím proti čemu, protože už si to jednou vyzkoušeli. Říká biolog profesor Jaroslav Pfleger, dnešní host Osobnosti Plus. Já vás chci možná malinko násilím vrátit k tomu tématu toho superviru, protože o viru SARS-CoV-2 už za uplynulé 2,5 roku v tuto chvíli toho víme celou řadu. Ale mě zajímá to, jestli nějak člověk po té biologické stránce je schopen uspíšit nebo zabrzdit příchod toho černého superviru, kterého se většina biologů, jak jste sám řekl, bojí. Já jenom připomenu, to by byl prostě supervirus, při kterém by zahynulo neskonečně víc lidí, než kolik při koronaviru a mohl by to být nějaký začátek tragédie světa, by se chtělo říct. Tak mě jde o tento vir. Máte pocit, že je to záležitost dekád nebo století, kdy přijde, protože on přijde nejspíš, a může člověk proti tomu, aby přišel něco dělat, nebo ne prostě? No, jako přijdou takovýhle viry, který by nás mohli jako před 20 lety opravdu vyhubit, nebo před 40 lety
určitě vyhubit. Ale já si myslím, že dneska už takový virus by nás stejně nevyhubil. Prostě věda poskočila opravdu hodně dopředu a to, že dokážeme v řádu několika dnů vyvinout detekční soupravy, které umožňují prostě zjistit, kdo je nakažený a kdo není nakažený. Že dokážeme v řádu měsíců udělat vakcíny, které opravdu chránějí, když už ne proti nákaze, tak chránějí proti tomu vážnému průběhu. Tak to je obrovský pokrok a já si myslím, že to kritické období, kdy teda nás mohla vyhubit takováhle nějaká epidemie, tak to jsme zdárně, nevím, jak jsme si to zasloužili, ale zdárně jsme ho překonali. Myslím si, že tohle teď nehrozí. Hrozí dvě věci. Velký nebezpečí jsou právě tyhle ty viry s tou střední virulencí, tou patogenitou, která se blíží, která se motá někde kolem toho 1%, protože ty umožňují lidem prostě nevěřit na to, že je to nebezpečný. Prostě když se řekne, že jako na to se umírá jako na chřipku, tak chřipku každý zná, tak se řekne, no tak to vlastně vůbec nic neznamená. Problém je v tom, že když se objeví nový virus a nakazí každýho, tak i kdyby ta smrtnost té nemoce bylo třeba 1%, tak jsou to obrovský prostě stovky milionů vlastně lidí, kteří by na to umřeli. Takže tohle, tyhle ty viry, které nejsou ani strašlivě smrtelní, ale smrtnost mají někde kolem od desetiny do 1%. A dobře se šíří. A dobře se šíří, ale ono se šíří všechno dobře v okamžiku, kdy se to šíří naivní populací. Jo. A ještě je tam taková ta legrácká, takový ten optický klam, že když se něco šíří, tak na začátku se zdá, že to má malou smrtnost. Protože rychleji přibývají ty nakažený, než ty mrtví, ty jdou až s tím třeba 30-denním zpožděním. Jasně. Takže na začátku, čím rychleji se šíří jako nějaký virus, tak tím na začátku to vypadá, že je míň smrtelný. A rozumím, pane profesore, jenom dobře tomu, že ale tenhle efekt už neočekáváte od žádné mutace viru SARS-CoV-2. Ano. Já si myslím, že teď už tohle nebude. Jako jo, může se šířit, může opět nastoupit nějaká varianta, která bude úplně ignorovat tu předchozí imunitu proti nákaze a bude se šířit, ale nemůže ignorovat tu imunitu proti tomu vážnému průběhu, protože tam už hrajou roli i jiný mechanismy, než jenom ty protilátky, které mají zabránit teda tý nákaze de facto. Tam hrajou roli třeba té buňky a takovýhle mechanismy další. A na ně ta imunita, ať byla získaná uměle nebo přirozeně, tak na ně jako zabírá. Ale vy jste jako ještě bych jako se vrátil k té otázce, jestli může přijít nějaký hodně nebezpečný virus, který nás jako vyhubí. Může. Může to být ten virus, který bude mít dlouhou dobu latence. Prostě nakazíme se a pak třeba rok nebo dva roky, jako je to třeba u AIDS, tak ještě díl, vlastně ty nakažený nevědí, že jsou nakažený a tu nemoc šíří. Tohle to si myslím, že je to největší nebezpečí, který může ohrozit samou existenci lidstva. Že prostě než zjistíme, že se něco takového zlýho děje, tak už všichni budou nakažený. Jasně. A v historii už tady byly takové viry, které byly nošeny lidmi dlouhou dobu poté, aby pak, jak se to říká, burst. Víte, co myslím? Rozprskli se na ostatní lidi. No, jako jsou tady takový, že jo, AIDS je v podstatě taky, to je z téhle kategorie. Kdyby začal možná stačilo by o 20 let dřív, než začal. Kdy ještě nebyla ELISA, kdy ještě nebyly jako ty kvalitní detekční systémy, tak si myslím, že skutečně by mohlo dojít k tomu, že by se nakazila většina lidstva. Měli jsme obrovský štěstí, že HIV přišel jako v době, kdy už tadyhle to jsme k dispozici měli, takže se to podařilo jako stlumit. Já jsem teď čet, že teda celkem vlastně umřelo asi 30 milionů lidí,
za celou dobu existence, mimochodem za dobu existence SARS-CoV-2 jich umřelo zhruba taky 30 milionů. Uvádí se 20 milionů, nejpravděpodobnější odhad, no ale tak do konce léta jsme určitě taky na 30 a stihlo se to za ty 2,5 roku. Jasně, takže... jasně. Když se zmínil ty spící viry jako obrovské nebezpečí, existuje v tuto chvíli nějaká informace o tom, že tyto spící viry, latentně nebezpečné, žijí mimo lidské tělo? No tak to zaručeně, prostě viry nemůžou žít jako v pravým slova smyslu. Ne, ale připraveny někde vyskočit prostě. Jako ta biodiverzita i na téhle úrovni, na úrovni virů, je obrovská. Prostě tady jsou jako miliony druhů virů, s kterými jsme se ještě nesetkali, anebo u kterých jsme měli štěstí, že na nás nepřeskočili z něčeho. Takže určitě takový viry tady někde můžou být, ale ono, aby vir přeskočil na nějakého nového hostitele, na jiný druh hostitele, tak je strašně těžký. On to zkusí mnohokrát, než se mu to povede. Zkusí v uvozovkách. Prostě k tomu kontaktu s tím novým virem dojde mockrát a jednou prostě z tisíce případů se mu to povede. Vy jste v téhle souvislosti predikoval, že v letošním roce se definitivně potvrdí, že původ toho koronaviru, o kterém mluvíme, že je laboratorní. Zatím žádné práce, které by byly, jak se říká odborně, recenzované na to téma, že by to dávali jako hotovou věc, to, že to bylo laboratorní anebo přírodní, nevyšly. Takže se ptám, proč jste přesvědčen, že se to ukáže jako laboratorní původ? No tak já vás musím opravit. Taková práce vyšla před skoro 2 měsíci už. A tak tam je utekla. Ne, to není divu. Tam to, ty data jednoznačně ukazovaly, že teda, že virus, tenhle virus SARS-CoV-2 je vlastně chiméra, že vzniknul teda spojením, vsazením vlastně, nebo příchodem genu z viru adaptovaného na člověka do viru adaptovaného na vrápence. Dokonce ta práce ukazuje, že s velkou pravděpodobností ten virus adaptovaný na vrápence nějakou dobu byl kultivovaný v taně. To je takový zvířátko, taková šelmička, co žije v tropech, ale používá se i v laboratořích jako pro kultivaci virů. A ten vir, z kterého přišel ten spike gen adaptovaný na člověka, tak ten zase byl nějakou dobu recentně kultivovaný v krysách. Takže to velmi silně naznačuje, že teda opravdu pochází teda tenhle ten virus z laboratoře. Víme, že takovýhle viry se tam vyrábějí, byly odpublikovaný takovýhle práce, samozřejmě ne, že by vyrobili takhle smrtelný virus a publikovali to, ale jiný stejnou technikou byly vyrobený a publikovaný. Takže ty data jsou a jasně, to, ale proč se o tom nemluví, tak je, že vědci držej basu. Prostě představa, že jako věda, která je něco pozitivního, která tolik fantastických věcí lidstvu dala, tak taky dala tadyhle takovouhle zhoubu, tak tím se my vědci moc jako se neradi chlubíme a snažíme se prostě o tom nemluvit. Pane profesore, ale jenom řekněte, znamenalo by to, kdyby se tohle ukázalo jako pravdivé, tak znamenalo by to nějaký úmysl anebo chybu? Chybu. Samozřejmě, je takhle, ten konstrukt byl vyrobený
při výzkumu třeba potenciálních biologických zbraní a nebo obraně proti biologickým zbraním. To se dělá, tenhle ten výzkum běží, donedávna na to bylo určitý embargo, ale Trump ho vlastně zrušil nebo zavedl tam nějaký výjimky, které umožňují financovat i tenhle ten typ výzkumu. Takže tohle to se běžně vyrábí a úmyslně vyrábí, ne k tomu, aby se škodilo lidstvu, ale aby se vyrobila biologická zbraň nebo obrana proti biologický zbrani. Jasně. Prostě ten virus utek z laborky s tím myslím, že se nějaký laborant prostě nakazil neopatrně, třeba v tom Wuhanském institutu, který sice by měl mít perfektní zabezpečení, ale s těma typama virů, kromě SARS jedničky a MERS, se tam pracuje při mnohem mírnějším režimu. Takže prostě někdo se tam nakazil, pak se projel metrem a bylo to tak. Jasně, ale neznamenalo by tohle vlastně pro lidstvo méně rizikovou variantu, protože v okamžiku, kdy víte, že to vzniklo, nebo budete vědět, že to vzniklo nějakým nedodržením nějakých předpisů, tak se to asi chytá mnohem z nás, než když nějaký proces jede v přírodě. Hmm. Je to tak? Já si myslím, že jo, že prostě v podstatě to, že vědci přistoupili na tadyhle tu hru a tvářej se, že věřej tomu, že to může být přirozenýho původu, tak je to vlastně horší. Mělo by se říct, že k tadyhle těmhle věcem s největší pravděpodobností dojde tím lidskou chybou a lidský chybě se dá úplně zabránit, ne, SARS jednička utek minimálně 6x z laboratoří taky a všichni se snažili, aby neutek ani jednou. Takže úplně zabránit se to nedá, tomu nedá, ale dá se to velice omezit. Takže skutečně bychom teď měli diskutovat o tom, jak to udělat, aby už se to neopakovalo, nebo aby ta pravděpodobnost, že se to zopakuje, byla co nejnižší. Vzhledem k tomu, že existuje kus světa, kam do laborek, jak víme, Čínu nevyjímaje, prostě žádné kontroly, ani monitoringy, ani nic prostě nepustí, tak tady svět má malou šanci, aby tohle uhlídal. Není to tak? Pořád se to dá trochu omezit. I ta Čína, tu laboratoř, z který to nejspíš uteklo, oni tam ty ústavy jsou ve Wuhanu vlastně tři, z kterých to utíct de facto mohlo, ale dva jsou vlastně i v jedné budově, takže dva ústavy tam jsou, kde jako nevíme, z kterého to přesně uteklo. Ale jako i tahle laborka jí postavili, zafinancovali vlastně Francouzi, tu nejpodezřelejší, a ten výzkum byl z velké části financovaný i z amerických peněz, z amerických grantů. Takže opravdu by se mělo omezit přísun financí, říct, že některé techniky se nebudou prostě používat, něco se nebude ani zkoušet, a když zkoušet, tak opravdu pod přísným dohledem. Samozřejmě Rusové to nebudou dodržovat, Číňani to nebudou dodržovat, o nějakých dalších ani moc nemluví, ale když se tam aspoň omezí přísun peněz, tak i tam se to zpomalí a nebudou se objevovat další státy, které si budou s tímhletím zahrávat. Já tomu rozumím, ale vy chápete, proč země typu Francie investuje do laborek v zemi, kde ví, že nad nima ztrácí jakoukoliv kontrolu? A oni z toho nakonec jako vycouvali z toho projektu, ale laborka už stála. takže myslíte, jako proč si, že to dělají, těžko říct. Prostě něco se nedá dělat doma, tak to dělají jako za hranicema. No právě, že oni už ne. Oni to tam jenom postaví a pak už to dělají jiní. Ale mě by zajímalo, myslíte si, protože v létě má být nějaká evropská konference o covidu, co od ní čekáte, když pokud jde o postupy, tam je to jasné, očkovat. Ale myslíte si, že by se Evropa měla rozhoupat k něčemu takovému? Prostě přestaňme financovat laborky v neprůhledném světě, nekontrolovatelném, aspoň takhle? Já si myslím, že tohle je naprosto jednoznačný a že to by byl ten největší
přínos, jestli můžeme mluvit o přínosu tadyhle té pandemie, že by se prostě zabránilo pokračování tadyhle z tomu. To, že teď utekl tenhle virus, jsou i horší. Jako, jo? Skutečně někdo si může pohrát s těma virama, co budou mít dlouhou latenci. Jasně. A to by opravdu nás mohlo vyhubit úplně. Takže možná to byl takovej od přírody takový postrčení k tomu, že bychom fakt měli zregulovat tenhle ten typ výzkumu a zabránit nebo omezit riziko, že budou vznikat takovýhle patogeny. Pane profesore, na závěr, takže vy se budete očkovat, předpokládám, před podzimní vlnou budete? No, zaručeně. Tak a řekněte mě, budete čekat na tu avizovanou, už dlouho avizovanou vakcínu druhé generace, jak vystřelí na ty tři místa na tom viru, takže mutace už nebudou pro ní znamenat žádný problém? Nebudu. Jako, já jsem se smířil s tím, že nebudu čekat, vemu to, co bude. Jde mi o to, abych neměl vážný příznaky té nemoci. Jasně. A to, že se nakazím, to beru jako celkem jasný. Prostě tenhle ten koronavirus se přiřadí k těm čtyřem lidským, který už tady jsou, kterýma se nakazíme už v dětství a potom opakovaně, ta imunita není dlouhodobá, opakovaně se s nima nakažujeme, ale protože už jsme částečně imunní, tak je to zase jenom v podstatě forma přírodní vakcíny, to, že se nakazíme. Takže s tím se je třeba smířit. Než k tomu dojde, tak je dobrý tomu pomoct tou vakcínou, zejména když je člověku nad 60. Profesor Jaroslav Pfléger byl mým dnešním hostem v Osobnosti Plus. Moc děkuju. Prosím. A hezký den přeje taky Barbora Tachecí.